Čus lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska je tady vyhlášení soutěže. Moc jsem nečekal a počkal jsem, až sem napíšou první tři lidi. Takže zvítězili tyhle ty, co tady to. Říkal jsem sice, že počkám díl, ale nakonec jsem prostě už natočil tohle dřív. A vy tady máte teda vyhlášení soutěže. Takže si tady přečtem ty komentáře a uvidíme, komu všemu to udělíme. Takže první jsem napsal komentář, mám za to tohle, tenhle, namakanec Minecraft. Ale takže klíč dávám Vaškovi Veselýmu, klíč dávám Kixel.cz, klíč dávám na makanec Minecraft, tomu dávám pro začátečníky, protože on je začátečník, a Tomimu. Takže Vaškovi napíšu ten klíč na Facebook, Kixelovi taky, na makanec Minecraft tomu to poradím, to je jedno, to se to. A Tomi, ty si mě když tak přidej na Facebooku, jestli máš Facebook. Tak si mě když tak přidej a já ti napíšu ten klíč nebo na Skypeu prostě nebo na nějaký sociální síti, já ti napíšu ten klíč, všem napíšu ten klíč a prostě si mě přidejte a tak. Takže vyhráli přímo všichni tyhle, co tady vidíte a jo. Takže Tommy namakanec Minecraft dostane pro nováčky, Venda Veselý dostane ten klíč a Kixel.cz, tak já vám ty klíče napíšu. Takže jo, zatím čau a doufám, že se vám soutěž líbila a uvidíme se u dalších soutěží. Plánuju teda ty soutěže na PS4 a na Xbox One, jestli ho teda někdo má. Takže jo, výherce, tak jo, já vám to teda napíšu a my se uvidíme u dalšího videa.